Já si myslím, že je to prostě smůla malý země, která má prostě zvláštní jazyk a tak. A já si čtu teď třeba srbský povídky mladých autorů a jsou vynikající. A upřímně řečeno, co víme o srbství v současné literatuře. Takže to je, rozumíte, to je smůla malých národů. Je to naprosto jistý, protože... Je to zapomněl, je to tak. No, já asi nemám, já nevím, nemám asi jiný téma, nebo ne, nemám jiný téma. Já můžu zkusit vždycky cokoliv psát a vždycky mě to stáhne k těm, těm vodám. Jo. Čekoliv by Petr mě začal písat zavše i tak končí se na tom, že píše o sobě, o svém dětinství, když byl mám chlapce. Já nevím, čím to je, asi... Já nevím, nějaký psycholog by mě to vysvětlil. Nevím, z čeho to se běže, bože, jakýž psycholog by mu to vyjaším. A ještě mám pytání. Už pan Petr pověděl, že titul do książky vymyslil vydavca. Já chtěla bych zeptat, jaký byl v takém razie roboči titul pana Šabacha. No ten byl opravdu blbej, to jsem, jako já jsem o tom neuvažoval jako o titulu, ale když jsem o tom jako s někým mluvil, tak jsem pracovně říkal voda se šťávou. Takže voda se šťávou, čili voda s sokem, čili tak, jak se nazývá ta třetí nejdůležitější novela z książky. Tak měla se nazývat celý zbůr. Takže to jsem možná udělal dobře, že jsem toho nakladatele poslal. Myslím, že možná dobře zrobil, že poslouchal toho vydavce. Tak, ja, zaraz, jak się czuje autor, który ogląda film na podstawie własnej książki? Bo czy zrobiłby pan coś inaczej, lepiej? No, no to jest w filmie, że to jest proste nieco inna dyscyplina, to wiemy, to nemusím rozvádět, jo. A většinou, já nevím, já vám povím vtip, který rád říkám, jo? Teraz Petr opovědl. A to vždycky, když někde vyprávím, tak režisér Hřebek odchází z místnosti. Po každém razu, kdy to opovědá, to režisér Jan Hřebek vyhodí z pokoju. A ten vtip je takhle, že v Hollywoodu na smetišti dvě kozy žerou cívky filmu, jo? Film. Že dvě kozy jedou film na smetišti. Jedou film na vysypisku šmíru. Vyhozený, jo. Jedna koza říká druhý, tak co, jako... Jedna koza se ptá druhý, co? Tak co, dobrý? Je dobrá. A ta druhá říká, knížka byla lepší. Knížka byla lepší. No jo. Jinak ale, jinak samozřejmě, že je daleko větší svoboda při četbě, protože máte fantazii. Na druhou stranu, kdybychom měli všichni takovou fantazii, jakou bychom si přáli mít, tak by asi vůbec nemusel existovat pornoprůmysl, že jo? Čili... Oczywiście książka jest pod tym względem lepsza, že u člověka działa wyobraźnia. Natomiast jeżeli byśmy, wystarczyłaby nam nasza wyobraźnia, no to po co by istniał przemysł porno? Čili zase film je o toho, že tam vidíme krásný lidi a krásný. Především dlatego, že můžeme tam obežit. A ještě o různých jiných věcech. Já ty filmy vůbec nehodnotím ani takhle jako ani sám vnitřně. Já k tomu mám asi nějaký výhrady, ale já je fakt tak úspěšně potlačuju, protože dohoda mezi mnou a těma, co ty filmy dělají, je ta, že já většinou řeknu, dělejte si s tím, co chcete. Takže Petr má takovou umovu s filmovcami, kteří robí jeho filmy, že vlastně mohou robit s těmi filmami, co chcou. Takže a... navíc, když má nějaký zařut, to v ten způsob toho neocenia. A tím se samozřejmě zbavuju práva jakýkoliv kritiky. Já očivíště, později už nemá práva do žádné kritiky, poněvadž na počátku pověděl, že můžete robit, co chcete. A já v Čechách vždycky říkám, a to nekecám, opravdu nekecám. V Čechách zawsze mluví i napravdu nepovím. Že kdybych já chtěl natočit film, tak by, sám bych chtěl zrobit film. Tak by to byl velmi prostý příběh, černobílej. To by byla prostá historie, černobílá. O tom, jak jede kluk za holkou do Polska, to jsem se nevymyslel. O tom, jak jede chlapak za děvčinou do Polsky.
mówi, że tego nie wymyślił teraz. Ja wam nie chcę podkurzować, jak to nie chcę nam wchodzić do... Naprawdę tak zawsze mówił. Proč? Dlaczego? No, protože Polsko je blízko asi, já nevím, no, že mi to stálo málo peněz. Je to romantika? Já nevím, je to romantika, no. Jenže ono, že jo, ono, jako jednoduchý příběh je samozřejmě základ všeho, že jo. Všichni známe to, jak, to je, aspoň teda všichni, nevím, jestli to všichni známe, ale v Buñuelových pamětech, jo, Buñuel. Filmový režisér, Buñuel, to je jedno. Tak tam se píše, že Buñuel seděl jednou s nějakým básníkem a seděli spolu do rána strašně pili, že jo? Buñuel režisér seděl s jakýmž poetom do rána pili bez. A ten básník ráno někdy v 5 hodin vykřik, už to mám, už to mám. Poeta o 5 ráno křiknul. To téma, jako to životní téma. No a pak přišel druhý den a oni mu říkali, hele, ty jsi tady včera psal na lísteček. A wczoraj, i na drugi dzień przyszedł, a powiedzieli mu, że tutaj wczoraj pisałeś na bileciku. A on rzekł, ja w ogóle o niczym nie wiem. Ale ja w ogóle tego sobie nie pamiętam tego. Szach się do kapsy, a wytach papírek, a tam było napisane, chlapec se zamiluje do dziwki. A później wyciągnął z kieszeni mały kawałek papieru, a tam ten pomysł brzmiał, chłopak zakochał się w dziewczynie. S tím psaním je to podobný. Tak samo jest z pisaniem. Taky vždycky mám pocit, že už to mám, jo. A teď samozřejmě, že se člověk, když píše, tak musí, nebo když dělá cokoliv, jo. Co by se ně robilo, zawsze člověk má vražení, že už to má ten pomysl. Tak to musí být nějaká jistá dávka drzosti, jo. Jinak je vždycky v každém člověku je bohužel kritik. A když je ten kritik krok před tím člověkem jako kritik, před každém autorem. Každém člověku je jakýž kritik, ale jeżeli ten kritik je krok před tím člověkem, který chce napísat. Tak to paralyzuje. To po prostu sprawia, že člověk. Takže je třeba toho kritika na chvíli zavřít někam do sklepa. Prostě toho kritika třeba zamknout pivnici na chvíli. A zkusit, a zkusit to a ono se pak uvidí, že jo. I spróbovat a potom to se zobáč. Žádný rady na psaní neexistují, já to učím. Nic nejde žádné rady, jak dobře si psát. Já to učím 10 let, teda já nic takže, neučím, já nevím, jak se... Od 10 let, tady možná, já to nevím, Petr uczy na takiej akademii Creative Writing, czyli twórczego pisania imienia Józefa Szkwerckiego w Pradze. 10 lat tam uczy studentów, jak mają dobrze pisać. No a ja nie wiem, co ja im tak muszę dawać za rady, że w opisaniu. Ale właściwie nie wie, jakie mają im dawać rady. A za 10 let jsem to w podstate nie pochopil. Ale jde o to, že jsou tam ty lidi, já nevím, na jednom místě a můžou si vyměňovat nějaké zkušenosti. A hlavně jsou kolem věci, která je všechny zajímá, takže už jenom z toho důvodu je ta škola celkem rozumná. Vlastně od 10 let neví, jak má dávat ty rady. Nejlepší v tom všem je to, že je tam, povedzme, 10 osob v jednom místě, které mohou mezi sebou vyměňovat svoje doświadczenie a rozmluvat o rzeczach, které je interesují. Ale jinak jsou tyhle ty osoby. Četla jsem článek nějaké paní vědkyně, která psala o situaci žen v Čechách, jako tvorba žen, něco takového, a psala, že v Čechách chyběl ten small talk, ten jak anglicky řečeno small talk, nebylo, bych řekla, tak moc soukromého života, aby ten small talk se utvářil a kvůli tomu, že jak nějak ženy chybí ve veřejném životě. Pani profesor vzpomíná té artikule na témat tvůrčosti kobiet, kterou nepsa paní jakýž naukový artikul. Pani, nepamětám nazvíska, nie jste to. Dva nazvíska, tak je to chyba byla Češka, když zamieškala. Byla to jakáž Češka, která napisala o tom, že pravdopodobně kobieta w świecie publicznym, w życiu publicznym w Czechach nie jest obecna w twórczości z tego względu, że ze względu na nadmiar obowiązków, tak? Po prostu nie miała czasu na to życie prywatne, że nie jest to tam takie popularne, ten small talk, te pogawędki, prawda, że ona nie miała jak zaistnieć przez to, że tego brakuje w Czechach. Znaczy brakowało w Czechach i że ten, taka rozmowa o niczym. Rozmowa o niczym, no small talk. Że być może się takie rozmowy prowadzi, ale w gospodach, gdzie dominują mężczyźni. Właśnie. Natomiast nie, że brak tam salonu. Prawie, że tam nie jest kobiety, się na tej small talk, na tej prawie
chory. No, nevím, jak, jestli v Polsku to existuje, jako u nás, tam, ani ženský do toho nějak necpou, tam to není nějaká věc, že by byli upozaděni, nebo že by... V Čechách vlastně není tak, že by kobiety byly jakoś v tle, ale rzeczywiście nie pchają się do tych hospod. Ono, je to asi zralý nějakou tradicí kulturní, a tak u nás se teda, jako když se chtějí ženský sejít, tak se sejdou. Tomu říkají babinet, že jo. A jeżeli kobiety chcą się spotkać w Czechach, to mówią na to właśnie babince. Tak? Tam bych někdy chtěl být přítomný jako moucha. Bardzo chciałby tam chociaż raz zajrzeć na takie spotkanie typowe kobiet. Ale tak, celý to takhle samozřejmě nefunguje, to vůbec nikde není psáno, že všichni chlapi chodí do hospody. To je jenom část, že jo, to je jenom vzorek, který znám já, jo. Oczywiście lidí... jest to tylko taki schemat, bo nie jest nigdzie powiedziane, że wszyscy faceci chodzą do hospod. Spousta lidí takhle nežije, takhle žije jenom vzorek, ale já nemůžu popisovat ty věci jinak než ze svýho úhlu pohledu, že jo, takhle já to vidím, ale to neznamená, že bych měl nějaké všechno, nějaký názor, který byste mohli pokládat za nějaký... Czyli pan profesor mówi, że pisze tylko o tym, co zna, ponieważ zna właśnie taki sposób zachowań męskich, to właśnie o tym pisze. Jednak nie uważam, że powinniśmy to, o czym pisze, uważać za jakiś wzór zachowań mężczyzn w Czechach. A powiedzieli tak. Tym bardziej nie będę dobrze. A nie, to musi to opryklamy, jak to było wyszki. On to nebyl můj nápad, tu knížku takhle pojmenovat. To není ho pomoc Petra Šobaha, že ta knížka tak se nazvala. S tím přišel můj nakladatel, který řekl, že to bude si nezapšit, zkusíme to, jo, co to se jednou udělá. To byl pomoc jako vydávce, budu tak pravit, bo když se na reakci lidí. A já jsem v podstatě zkušený člověk, mě to taky ze začátku bylo taky divný. Jo. Takže to člověk je v zásadě bardzo podobný, pověk, který rovněž nedávám hodinu. A pak jsem mu řekl, jo, tak to teda vyzkoušíme s váma, se život taky nemá hodinu. No, ale po prostu zhodil jsem zkrátil, že nás v życě tak tež nepíštilo, takže to vaše musí povědět. Uvidíme, kdo je kdo, že jo, v tomhle to prostě uvidíte, kdo je kdo. Já jsem to říkal, dneska už tady jsem měl za tím přes byl v televizi, tak jsem říkal v pražském, rádiu slavným, je taky slavný redaktor, který ho znají celý Čechy a ten řekl, že pouze přes jeho mrtvolu. Včera jeden z redaktorů v rádiu věděl, že ten titul poví na anteně po prostu, to ty ruky na svém trupě.